Vítejte u videa, kde si ukážeme, jak pracovat s doplňkem Dyton pro Revit. Nejprve přejdeme na stránku aplikace. Zde si můžeme všimnout, že zatím nemáme uloženou žádnou specifikaci, proto klikneme na tlačítko Nová specifikace. Vybírat můžeme z několika kategorií. My si práci ukážeme na květináčích. Novou specifikaci nejprve pojmenujeme. Například květináč číslo 1. Následně zvolíme typ geometrie. V té můžeme přidat požadavky na náš nový květináč. Například výšku, délku a šířku. Můžeme také určit, zda se jedná o maximální, minimální či specifickou hodnotu. To bude důležité při výběru produktů z katalogu. Nakonec přidáme požadavek na druh materiálu. Když specifikaci uložíme, uloží se jako specifikace generická, protože jsme ještě nepřiřadili žádný produkt. Ten můžeme přiřadit v katalogu. Tím se specifikace změní na produktovou, což lze vidět i na nástěnce. Pokud si nejsme výběrem produktu jistí, můžeme se v rámci specifikace přepnout zpět do generické části. Tím specifikaci uložíme opět jako generickou, ovšem přiřazený produkt se nikam nestratí. Nyní specifikaci vložíme do Revitu. Klikneme na tlačítko Přidat do projektu. V otevřené nabídce můžeme vybrat pouze možnost Vytvořit nový. Dále zde můžeme vybrat jméno, pod kterým se celá rodina a typ objektu do Revitu vloží. Nám zatím postačí jméno specifikace. Naší volbu potvrdíme a přesuneme se do Revitu. Zde se vytvořil nový objekt přesně odpovídající našim požadavkům. Pokud objekt chceme změnit, vrátíme se zpět do aplikace. Nastavíme nové požadavky a klikneme na Přidat do projektu. Pokud máme v Revitu vybraný objekt, můžeme nyní vybrat možnost Aktualizovat výběr. Tato možnost nahraje nové parametry do již existujícího objektu. V Revitu si můžeme všimnout provedených změn. Nyní zkusíme květináč kompletně vyměnit. V aplikaci změníme typ geometrie a opět přejdeme k vložení do projektu. Tentokrát vyberme možnost Nahradit vybrané. V Revitu se vybraný objekt kompletně vymění. Nyní do Revitu vložíme reálný produkt. V aplikaci si můžeme všimnout, že původně zvolený produkt neodpovídá našim novým požadavkům, proto jej odepneme a vybereme produkt, který je splňuje. Pokud nyní vybraný objekt aktualizujeme, bude odpovídat reálnému produktu. Jestliže bychom chtěli uložit specifikaci s původním produktem, můžeme si naší specifikaci zduplikovat, přejmenovat, upravit a uložit jako další druh specifikace. Pokud v projektu využíváte sdílené parametry, určitě se vám bude hodit možnost párování parametrů. Tu nalezneme v nastavení pod záložkou Integrace. Zde si musíme vytvořit novou sadu sdílených parametrů. Tu pojmenujeme a nahrajeme soubor našich sdílených parametrů. Nyní můžeme propojit parametry aplikace se sdílenými parametry. To zajistí, že se v Revitu nebudou vytvářet nové parametry, ale aplikace hodnoty vloží do parametrů dle naší definice. Sadu musíme aktivovat. Když se vrátíme k naší původní specifikaci a vložíme ji do projektu, můžeme si všimnout, že se hodnota parametru délka vložila do parametru length přesně jak jsme nastavili. Pokud se vrátíme do nastavení a sadu deaktivujeme, tak se opět budou vkládat parametry dle definice aplikace. To je pro dnešek vše. V budoucnu se můžete těšit na další funkce, které doplněk Dyton pro Revit přinese.